To byly pásky všechno, to ještě nebylo digitální, že jo, to všechno se muselo nastříhat páskama. Běželo to vždycky kolem dokola se slepený pásky do kruhu vlastně a takhle. A zrovna tak jsem to vlastně dělal s těma smyčkama s Mirkou Křivánkovou, no. Takže to různě běhalo a pak k tomu přihrávali další věci. Bylo to technicky dost obtížný a vím, že jsem byl pod strachem zvukařů v Mozarteu, takže jsem se dočkal toho, že jsem měl to štěstí, že oni mě vždycky tam nechali, ať si to dělám sám, jako, protože říkali, že s tím jiným je to těžký.